květenství Acer saccharinum, což je statný strom, který pochází z východní poloviny Spojených států amerických a jeho východu Kanady. U nás se často pěstuje v parcích jako okrasná dřevina. Je to jeden z druhů javorů, který se používá potom při získávání javorového syrupu. Kvete časně brzy na jaře v únoru a březnu.